Zdravím vás, priatelia, za mikrofonem opäť vaše obľúbená moderátorka Mina. Ja vás srdečne vítam v Bratislave a toto je Cesta na Clash. Naši zápasníci už sú ubytovaní, odpočívajú a my im tento kľud ideme vyrušiť. Ty vole, taký rychlý. Čau. Čau, Hanko. Já vám. Cítíš? Dobrý, jako teď jsme začali, trenér nám je dohlíží. This moment is a special moment to the fight. It's hard, but It make harder fighter. yes. This is very, very important. But she's so strong. I know, Hanka is. Čus. What's up, what's up? Jsem úplně hotový, ale Kolik dobrý. zbývá, kolik zbývá? Chvílečko jenom. No, tak to je Jenom počíš, chvílečko. ne? Jo, to bude rychlovka. Půjdu do sauny. Zkoušeli jsme tu vanu a tak, jakože dát tam prostě sůl a tady ty věci prostě. Já nevím, není to taky můj styl prostě. V té sauně ty kokos, tam si sedneš, budeš sedět třeba nevím, půl hodiny, hodinu. Pokecáš. Poteče to z tebe bez vody, bez pití, už jsem to jednou zkoušel a to je jenom kilečko. Tak hodně štěstí. Díky moc. Co to? Co tady dělá on? Čau. Nazdar. Co ty tady? Já nevím. Nevíš? Jak se tady ocit? Ze sekundy na sekundu, no. Tyjo, a kdo tady měl místo tebe bejt? Prý Gapa, ale prý se bojí, takže jsem tady já. A ty se nebojíš? Ne, já ničeho. To je paráda, dáváš si tady ještě kardio, vidím takhle jako na noc. Musí být. Jak se těšíš teda na tenhle nečekaný zápas? No, když jsem o tom jakoby nevěděl, mám 3 dny do zápasu, tak musím teď tvrdě makat a jako těším se. A byl jsi teďka za nějakou dobu ještě v přípravě, nebo trénoval si trochu aspoň? Jakoby trénoval, ale ne tak pravidelně, bo jsem nečekal jakoby nějaký zápas, no. Jsi rád, že jsi v Bratislavě? Jako jo, já jsem poznám i jiné město a jiný, nevím, jestli to je nějaký stát nebo nevím. Tak co, přijel jsi právě na Slovensko, jak se těšíš na zápas, všechny tvoje pocity, emoce, jak se ti tady líbí? Těším se extrémně moc, líbí se mi tady moc a teďka jsem to říkal mému kameramanovi Erikovi, že se mi tady hrozně líbí. Že mi tady připomíná trošku tajskou přímě, jak je tady hodně zeleně a ten vítr příjemný, teplej, se mi fakt líbí. Máš zítra vážení, mediální trénink, jak se cítíš? Mám hlad jako svině a mám chuť na sladky jako svině a ať už je zítra do píči. Takže hladovka klasicky. Chci jíst sladký, chci jíst sladkýho, naládovat se jako kráva. Já myslím na jídlo. Takže po zápase jakoby největší odměna bude čokoláda. Před tím zápasem, kámo, jako Dáš. důležitý je se prostě co nejdřív najíst, víš co, kdyby jsem zítra jako náhodou nějakým prostě neštěstím prohrál, tak jako OK, no, ale zítra se najíst, co je hlavní objektiv. Tak jo, tak se budeme těšit na mediální tréninku. Právě si dorazil, jaká byla cesta. Cesta byla dlouhá a náročná, protože jsem vyjel v 1 hodinu a přijel jsem v 9 hodin do Bratislavy. Mám to sem 5 hodin a jel jsem 8. Mám největší prime přípravu, trvala 3 měsíce, takže pro mě je super. Předešlý zápasy jsem měl vždycky měsíční přípravu, teď budu prostě 3 měsíce, jsem nabitej, a myslím si, že mě Pablo zažije v mojí nejlepší formě, takže... Co jsem viděla váš before, tak to bylo jakoby docela divoký. Myslím si, že se tím jako byste se mohli zařadit na tu topku nejšílenější beforeu. Co ty emoce z něho máš je pořád? Jo, tak já ho tam jdu přizabít do té klece, že jo. A tak to je známý, že moje befory jsou lepší než lidí, kteří mají 300k followerů plus, že jo. Já takový malej, dělám prostě velký věci, takhle to je. Takový magůrek. Jo, je to tak, ale o tom je Clash, ne, prostě. Čau Tadáši, vítáme tě na Slovensku, jak se těšil? Tak já se cítím jako doma, ve mně bylo více Slováků podle mě než Slováků v České republice. Jako jsem nadšenej, úplně mi to upřímně jako zpepřilo a i zlepšilo ten celý jako Clash zážitek, tím, že je to Bratislavě. Co plánuješ po zápase? Well, uvidíme, v jakém budu stavu, protože třeba i když minulý zápas jsem vyhrál, tak potom jsem vůbec neměl náladu nic dělat. Ale jakoby myslím si, že teďka jsem v momentu, kdy tady na mě čeká spoustu dravých, sexuálních, nadržených twinků, takže si myslím, že asi určitě bude trochu divočina.
Tebe čeká zápas v kleci pro křečky. Správně. Jak se na tenhle zvermex těšíš? Hodně jsem změnil názor na tu klec pro křečky, jako furt si myslím, že je to blbost, ale vlastně proč ne, zkusím si to, bude to zajímavý a věřím v jednoduchou, snadnou, dobrou výhru. V té malé kleci pro křečky se jako ztrácí nějaká možnost strategie, jo, něčeho, tam je to prostě jenom buď padni komu padni, nebo grappling wrestling, takže nebudu se tam chtít vracet, jo, leda mi musela přijít zajímavá nabídka, jinak prostě ne. A do normální klece, hele, chci obhajovat titul s Grznárem, potom tam je x dalších jmen, s Patrikem Žaralkem, tomu jsem slíbil odvetu, Kuba Angel Prey chce jít se mnou do zápasu, což super, na to se těším, s pár jinýma debilama určitě nepůjdu, nebudu jmenovat. Který by byl teďka tvůj první cíl? Hele, pokud bude obhajovat titulu, tak to má být ten Filip, tomu podali jsme si ruku, já slovo držím, takže pokud bude obhajovat titulu, tak Filip Grznár, když ne, tak jako mně se líbí třeba ten Kuba Angel, prostě to by mohlo být zajímavý celkově, taky se chystá jeden bizárnější, šílený, na ten se vlastně taky těším, hele, je toho prostě spousta a záleží už jen a pouze na vedení kleše, jak mi to časově naordinují, co kdy bude. Takže to máš nabitý a my tě v kleši ještě určitě uvidíme a těšíme se na tvůj zápas. Takže tak. Takže díky moc a buďte dobří. Čus. Bratislava! Dámy a pánové, vítáme vás na tomhle představení. Myslím si, že nemáme co obkecávat, jdeme na to. Nazdar. Nazdar. I feel dobrý, nervous a bit first fight, you know. So But you chillin', you enjoy. yeah, it's Kotlar, the security. It's a great company. Yeah, he's super nice. How do you like Bratislava so far? I just gonna look similar to Prague, you know, but it's completely different. Like it feels kind of modern to Prague. Užíváš tady chilíček? Jo, užívám si chill ve stylu, víš, pojď za mnou do vody, ne? Nemůžu, jsem oblečená, mám vlásky, nemůžu teďka. Tak co, jak se těšíš? Těším se, už to chci mít za sebou hlavně, víš, prostě furt to trénování dokola, furt cestování a tak. A člověk potřebuje taky trošku odpočinout od těch komentářů, víš, od těch hejtrů a tak. Od toho internetu trošku si odpočinout. Po zápase jdu na dovolenou do Řecka. Dám s sebou jednu kámošku ve stylu a užijeme si pořádně ten relax. Kámošku, nebo? Já to nebudu říkat neveřejně. Už je druhý den, 6.6. pátek, je něco okolo 10. ráno a my se jdeme podívat na vážení zápasníků. Jak se cítíš? Dobrý, cítím se dobře, ptáci zpívají krásně a mám se dobře. Právě jsi dodělal váhu, jaký to bylo? Tak já vždycky všechno zvládám na profíka, takže mám, jak by to řekl Jakub Jíra, děkujeme. Zítra bude double leg a salam alejkum. Jo, more taká radost. Hezky. Teďka jsi saunoval poslední kilo, jak se cítíš? No jakože po piči, bracho, ale už to moc jakože nechci, no, jako saunovat. Ne, jakože jo, to kilo bylo v pohodě, 50 minut to trvalo, jak úplně, když jsem tam byl, úplně už mě to fakt, jako už jsem byl na hlavu. Už, normálně, hej, přisáhnem se mám zamotal. Jsem si tam takhle, ty kokos, takhle a takhle jsem tam byl. V piči, úplně v piči. Posral, vole. A teď ještě, když Cverna potil třeba 9 kilo takhle, kámo, mě by mrdlo. Ale jo, ready, konečně se můžu napít. Váhu mám hotovou, ještě s rezervou. Řekl bych, že jsem na tom jako ještě líbí minulý zápas, takže není problém, váhovku mám. Cítím se skvěle, jsem ve formě řekl bych klidně 4krát lepší než předtím. Natrénovanou mám jako fakt hodně, tentokrát jsem víc dřel tu zem, abych dokázal nějaký ty úniky, nějaký ty jako výměny a tak na té zemi. A těším se na zápas, fakt se hodně těším, abych konečně ukázal, co jsem natrénoval. Samira si minule zlomil hlavně asi tvojí přípravou v hlavě. Myslíš si, že to bude tentokrát podobný? Tentokrát to bude podle mě horší, protože předtím to bylo takový, že jo, když to prohraje, tak se to posere, ale ne tolik jako teď, protože teďka, když se to posere, tak to pro ně bude ještě horší. Navíc měl to přípravu v tom Thajsku, takže
i přesto, že trénoval v Thajsku a prohrál by, tak to pro ně bude fakt velký trapas a to si on podle mě jako hodně uvědomuje a v té hlavě mu to bude tak fakt hodně zlý věci. A ty jsi v hlavě zase připravený? Já jsem připravený líp než předtím. Podle mě já jsem s tou hlavou na to podstatně líp kvůli tomu, že jako si uvědomuji to, že můžu prohrát a jsem s tím nějak smířený, na rozdíl od něj, který jako si myslí, že prohra rovná se prostě smrt. A teď jsem šel na váhu, jdu se vyzkoušet, kolik mám, protože moje váha mi furt ukazuje něco jiného a uvidíme, jestli ještě nebudu muset na půl hodiny do sauny. Čau kluci! Čau, já jsem si přišla s váma trochu spotit. Ty děláš poslední kolik? Posledních asi 500 gramů. Já jsem dělal rozpění, takže jsem klasika pil několik dnů za sebou 10 litrů vody. Do toho jsem vlastně měl nějaký sacharidový vlny, takže já jsem přijel a myslel jsem, že ani nebudu muset, že to ze mě oteče, ale 2 dny jsem nebyl na záchodě, takže... Tak jo kluci, já vás tady nechám dopotit a už tady chcípám. Tak jo? A hodně štěstí teda. Čau. Čau Honzí. Ahoj, ahoj. Tvůj soupeř se posral, co na to říkáš? Já se vyjádřím až na mediálním vážení a budu zlej a sere mě to strašně moc. Ale hlavně tomu novému soupeřovi hlavně děkuju, že mi zachránil zápas, to je super, protože si můžu užívat takovéhle krásy. Teď jsem šel ze sauny, potřebuji schodit 286 kg. Tak rychlá saunička, to máš za hoďku hotový. Jo, to mám za chviličku. Víc k Gapovi asi až teda na mediálním tréninku, že? Nebo víš co, já mu k tomu aspoň něco řeknu. Gapo, mrzí mě to, nasral si mě, byl jsem před Brnem, když mi tady to bylo oznámený a mohl jsi mi aspoň zavolat ty vole 1-2 dny předem, jako abych se nějakým způsobem na to připravil. A myslím si, že dneska na mediálním vážení, což ty už to asi slyšel, tak tam to pochopíš, co jako chci ještě říct, no. Čau Stando, jak se cítíš? Cítím se skvěle. Jak se ti líbí na Slovensku? Na Slovensku se mi líbí, rád tady jezdím na dovolenou a Slováci jsou vždycky fajn. Tak jsem ve formě, ještě líp než na předchozích 2 zápasech a cítím se skvěle po fyzické, taky psychické stránce a na zápas se velmi těším. Ale máš toho teďka hodně, ty musíš trénovat na zápas, do toho si teďka převzal Clash. Já si myslím, že to je jako docela dost jako z povinností, ne? Tak spíš to je oznámené, já už jsem spolupracoval už od založení organizace, ale to se, spoustu lidí se ptá, jak to stíhám, jako ten čas se rozhodnout tak, abych stíhal tolik věcí najednou, jo, do toho jsem ještě sledoval filmy, seriály, práce, všechno. A co je nejtěžší na vedení Clashe, mi řekni? Tak ta organizace, pak jednání se zápasníky, což říkali Tomáš několikrát a potom už se jenom užívat tu jízdu, to promo a její po psychické stránce je i to natáčení všechno, ten kolotoč je docela náročný. Ale zvládáš to? Zvládám to, snažím se už. Tak to je dobře, přejem pevný nervy do budoucna. Jo, díky. Dobře. Můžu? No. Děkuju moc. Můžeš 500. Co Bratislava, jak dlouho jsi tady, jak se ti to líbí? Teď jsem přijel. Jak jsi dorazil? Teď jsem přijel, odvážím se, jdu se najíst. Ty jsi jako náhrada za Grznára, jdeš s Dynamem. Váš zápas je trošku kontroverzní, jelikož měl být opas a nějak se to tam nedohodlo. Ještě ty seš teďka po zranění. Strejdo, jak se cítíš? Jo, dobrý. Udělal jsem, co jsem mohl. Samozřejmě víš to, chtěl by to třeba o měsíc díl, abych byl úplně v pohodě, ale myslím si, že jsem nachystaný dobře. Ahoj Lucko, jak se ti zatím líbí v Bratislavě? Ahoj, tak super, zatím si to užívám, ale už popravdě se těším strašně na ten zápas. Dneska ti čeká ještě mediální trénink a mediální vážení, jak se těšíš tam? Tak je to pro mě fakt takový celodenní program, už od včerejška, dneska ještě zítra nějaký program, takže jo, je to super, ale fakt já už jsem tak jako nastavená na ten zápas, že... Už to prostě chceš. Jo. Tak jo, tak se budeme těšit. Děkuji moc. Ahoj Rendisi, už máš povážení, jak se cítíš? Ahoj, no tak už se cítím o dost líp než včera. Zkazoval jsem docela raketu, ta 9-3 je pro mě ještě docela náročná, ale zvládli jsme to. No minulý týden jsem měl 604, 10 kg za týden a Carlos mi poradil nějaký finty, zvládli jsme to, už jsem dopitej, dojedenej a... Jaký finty? Řekni nám jakou fintu. Nějakou fintu, tak pořádně rozpíjet, hodně pít vody, pak utnout vodu, potit se v sauna v obleku na tréninku, naštěstí jsme sauny nemuseli dávat, že jsme to zvládli jakoby tréninkem. Já musím zaklepat, jsem ready na fight a těším se. A máš půjčit nějaký peníze?
Do pátku. Ale za dvojnásobek, bráško. 100% úrok. Tady o kamaráda nezavadíš. Protislava je krásná, už jsem tady byl minulý rok, vyhrál jsem tady ve druhém kole, takže ve stejné hale. Hezky. Takže jdu na to navázat a žraloka ukončíme. A my se teď přesouváme z hotelu do haly na mediální trénink a mediální vážení. Bye bye. Dorazili jsme na místo, teď nás čeká ještě pár rozhovorů s pár zápasníkama a vás taky čeká, že někdo z vás, kdo si koupí pay-per-view, může vyhrát tuhle káru, takže je to jen na vás, abyste se zapojili do soutěže. Kupte pay-per-view a tohle kráska může být vaše. Tak jdem. Ahoj, těším se, dlouho jsem tady nebyl a rád si to zopakuju. Můj soupeř, hodně zkušený frajer, bude to hodně tvrdý zápas, počítám s tím. Jak by si představoval ty ten zápas? Když si to tak vizualizuješ, jdeš prostě po svém stylu. Já jdu jasně, tam není co měnit, prostě dravej, agresivní kluk, prostě to jsem já, nějak to neumím a uvidíme, jestli se tomu postaví, anebo bude utíkat. Čau kluci, jsme na mediálním tréninku, mediálním vážení, jak se těšíte do zápasu? Už jsem taky busnutý a nasratý, mení se to. A jakýma fázima jsi takhle ještě prošel před tím zápasem? Že fú do piče fakt, alebo že, no že to bolo, že fú do piče fakt, idem do toho a že všetko ma bolí, potom že chill, potom zás že niečo, ale overall to mám akože dobré pocity z toho, teším sa. Ja som otehotnel, potom som potratil a... Hej, a teraz som zase taký v pohodičke, úplne. Takže se oba dva těšíte. Na afterku alebo na to, ako zvihnem ruku a budem víťaz. Máš před mediálním tréninkem a mediálním vážení zítra 1D, jak se těšíš? Zítra? Jeden den? 1D. Do zápasu. Jak se těším? No však těším se. Když si vizualizuješ tenhle zápas, jak vidíš, že bude probíhat? No bude prebiehať tak, že akože nechcem to veľmi nejako špecifikovať a nebudem to tlačiť do nejakého knockoutu, ale keď sa vyskytne tá možnosť, tak určite. Jsme tady s Terminátorem, ahoj. Nazdar. Čauko, tebe čeká trilogie. Třetí zápas s tím jedním člověkem, nenudí tě to už? No úplně nesmysl, jako, ale těším se na to, nedá se nic dělat. Prostě já už s Kotalíkem, já si ho asi vezmu dneska, nebo zítra si ho vezmu za manžela. Požádáš ho o ruku? No, za manžela si ho vezmu. To je nádhera. budou tady úplný pecky, takže tahle hala zažije bouři. Rok 2025 je náš, hlavně můj, protože trilogie je dvakrát v České republice. Prostě pecka, nesmysl, úplně vesmír tady pro nás žije. A jsou všechny fanoušky na tyhle ty bomby. Super, díky. Máš třetí zápas se stejným člověkem, nenudí tě to už? Jo. Plánujete svatbu? Ne, ještě ne. Slyšela jsem, někdo mi pošeptal, že právě by tě chtěl požádat o ruku, ale nevím, kdo to říkal. Dneska? Ne, až jako na velkolepý gala večer samozřejmě. Jo. Takže dneska žádný strach. Zítra. Teďka bude probíhat mediální vážení, mediální trénink. Jak se cítíš? Hele, jsem unavený, chtěl bych se jako prospat pořádně, těším se, až to tady skončí a půjdu si lehnout. A zítra už to bude určitě lepší, takže teď už to nechat jenom jakoby sednout a uklidnit se, pustit si něco pěkného v televizi a dobře se najíst. Tak jo, přeju příjemný odpočinek a zítra se budeme těšit na vaší velkolepou trilogii. Děkuji. Ty máš zápas s Rybkou, bylo to dost vyostřený na vašem biforu. Chováš pořád takovou stejnou nenávist, jako byla tam? Jo, chovám, ale už zaplať mámu, to máme za chvíli zítra, takže já se těším a konečně si to vyřídíme, prostě buď já nebo on. Zítra si to každopádně všichni užijeme, vy u televizních obrazovek, my a o tom to je. Dámy a pánové, nezapomeňte kupovat pay-per-view, protože Clash 12 bude extrémně našlapaný. Petardy brosky. Laufen wir zusammen, weil uns einfach nicht mehr hat.